Jaké dovednosti se v dnešním pojetí role ředitele stávají prioritními? Myslím si, že dnes už toho je na řediteli tolik, že by ta zásadní schopnost měla být schopnost delegovat některé pravomoci na jiné. Můj tatínek mýval heslo, dejte mě 2-3 lidi, já to udělám. A přesně to bych vám přál.